Pojišťovna VIG dneska reportovala své výsledky za druhý kvartál. Hrubé předepsané pojistné kleslo o 3% meziročně. Bylo to způsobeno negativním dopadem vývojem měnových kurzů, to znamená, že lokální měny v regionu oslabovaly vůči euru, ale především díky úsporám nákladů pak byly výsledky na úrovni hrubého zisku před zdaněním nad našimi odhady. VIG odepsala přibližně polovinu svého podřízeného dluhu vůči Hypo Alpe Adria, s tím, že v druhé polovině roku hrozí odpis už celé částky. Pojišťovna se sice proti tomuto zákonu v Rakousku odvolala, ale skutečně ten výsledek je zatím nejistý. Pozitivně na výsledcích hodnotíme to, že v Rumunsku už pojišťovna dosáhla kladného výsledku. A ještě bych zmínil, že včera jsme vydali report, nový report na VIG s cílovou cenou 43 euro, což znamená 16% růstový potenciál na roční horizont a doporučením akumulovat.